No hele, to seš ty? No to seš ty? To nejsem asi, já to nějaký... Ne, to seš ty. My jsme se psali. A s kým to jste vůbec? Já vůbec nevím, kdo jste? Tyjo, ty jsi ale zlobivá, ty máš ráda takový hry? Nějaký drzej? Nejsem. Jak zlobivá, já vás vůbec neznám. No, Stanley z Tinderu. Já z Tinderu? Co vůbec Tinder je? No, teď jsme si psali včera. Tak to bude asi... Ještě jsme se domlouvali na sex v kabince. Cože, na sex? No na sex v kabince normálně. No vůbec, to jste si měl s někým... To je nějaká hra, že jo? My jsme se fakt psali včera. Přisám. Ne. Aha, tak moment, tak počkej. A tak já se omlouvám, máte Tinder? Nemám Tinder právě vůbec. Vy nemáte žádnou takovou tu seznamku? Ne. Já mám doma manžela, takže... Aha, no protože to nepotřebuju. Takhle já se omlouvám, já se vám přiznám, jako, abych si nějak jako vysvětlil, že jsem se domluvil se 3 holkama přes Tinder rande a jedna z nich mi napsala, že má ráda jako sex v kabince a takové věci a já myslím, že to jste vy. A vy nechcete zajít na kafe? Ne, děkuji, já mám doma manžela a děti. A děti máte doma? No tak, ale to kafe aspoň mohlo být, ne? Ne, já se omlouvám, ne, fakt ne. Já bych vám jako ukázal prostě jako různé věci v kabince. Jsem rozhodnej, ale nechci, ne, ale, ne? Ne, fakt ne, děkuji. A točila jste někdy? Ne. Třeba porno? Ne? Jste si jistá? Jste mi nějak podvědomá? Nejsem. Vy máte manžela, jo? No. To nevadí, ale tak jako můžeme to zkusit. No já myslím, že to vadí. Jako. Vadí vám to? Ale vy jste taková přivětlivá. No, tak já nevím, no. Ne, helejte, tak jo, tak já vás jako pustím, no. Tak. Jste hodnej, no. Tak běžte. Tak děkuji vám moc a omlouvám se ještě jednou. Nic se neděje, naschle. Já jsem se spletl. No čau, to jsi ty? No ale počkej. No. Jsi to ty, že jo? Jo, no. Není to nejlepší fotka zrovna. V kabinkách? No, jo, a do karavanu by si psal, že klidně jo. Ale já jsem se teďka, já ti něco řeknu, já jsem se spletl a oslovil jsem tam tu paní, co šla. A jo, a řekl jsem jí, ať prostě jde se mnou do kabiny. Já se s ním No já nevím prostě. Blonděta. No, já prostě ten Tinder mám plný, co si budeme povídat, jo, ale vybral jsem si tebe, víš co. Protože si říká, hezka, máš takhle ty svoje krásné modré oči. Hele, já jsem Lucka, já jsem Stanley, těší mě, Lucka, jo. Aha. Hele, ale ty jsi ještě hezčí než na tom Tinderu, na těch fotkách. Fakt? Jo. Božská, ty jo. Hele, no tak ty jsi mi psala takové nemravné věci, já doufám, že nemáš přítele. No nemám přítele. Máš? No nemám. Ne? Tak to je bomba, tak se domluvíme. Já jsem taky single. A kdy se domluvíme? Já bych to klidně uskutečnila třeba tady. Tady? No. No, hele, já tady mám tamhle, jestli vidíš, takový větší autičko. A tam bychom mohli podívat. Ty jsi to takhle jako zařídil, jo? No tak ty si psala, že máš ráda takové věci. Jako upřímně, sex v kabince jako není úplně nejoptimálnější varianta, protože tam máme méně času, že jo, a furt někdo chodí kolem, ale tady taky furt někdo chodí kolem, ale máme víc soukromého prostoru. Ale to je docela dobře. Jo? Aha. Tak myslíš, že bychom se tam mohli podívat? Teď hned? Jo, pojď, tak pojď. Jo, tak jdeme. Tak to jsem zvědavá. Jo. Bude to bavit. Tak, počkej. No, pojď dál. No, tady to je? Tvůj karavan, líbí se ti tady? Takže ty máš fakt karavan. No? No líbí, ještě tady super. Nedávno jsem si ho koupil a jo? jsem ho ještě nevyzkoušel. Takže ještě ne, jo? Ne. Ani na žádnou cestu? Ne, s tebou to bude poprvé. No a ty máš... Asi nikam pojedem, ne? Ty máš ten dlouho? Hele, jako nějakou dobu už jo, nebudu ti kecat. Párkrát jsem si tam s někým psala, párkrát jsem byla na nějaký jako rande, co úplně nevyšlo. Ale, nevyšlo? Jako nějaký prostě zážitky tam mám taky. Ale sexuální teda, ale jako nic dalšího z toho nebylo, ne. A v kabince něco to nebylo? Ale v kabince ne, proto jsem ti do toho pořád jako, jsem ti do toho tlačila a ty nic.
pak si psal, že vlastně jako, že do karavanu by si klidně šel a já říkám, jak blázno, jako, že máš fakt karavan. Tak já budu tady jako doma. Ale tady můžeme dělat, co chceme a můžeme